debilové, oni tam mají cestu vlevo, oni musí jít proti nám. Musí jet tady zrovna. Kokoti. S Toyotou. Koza. Kráva. Tohle ten je černý. Ty vole, ten s tím bičem aby nám jí nesek. No, ty krabe. Ten je, ale... Co ty víš, ten je furt v terénu, jo? Pohodi, dej, takový mojinký, no... Ne, je to mečí, daj to kůzle, jsem myslel. Ale tato jde přímo na nás, to je kráva. Já, bum. To je kráva. Je to, já ti povím, ale teď ale nás vezme... Teď nás vezme přes zahubnu. Zatáhněte okýnka, ty vole. Teď nás vezme přes zahubnu.